Samozřejmě jsem rád, že jsme to zvládli. Dneska asi by bylo jedno jak, ale že ty tři body zůstaly doma. Bylo vidět asi, že to utkání je krapet nervózní z obou dvou stran, ale přesto si myslím, že v prvním poločase jsme si vytvořili nebezpečnější situace. Oba dva týmy samozřejmě dobře bránili a bylo těžké se tam dostávat. Ta herní pohoda tam přece jenom nebyla. Šli jsme do vedení, no a tam pro nás bylo strašně důležité, aby jsme proměnili další šanci na 2-0, aby nás to sklidnilo a měli jsme hru více pod kontrolou, což se nestalo. Ty příležitosti v druhém poločase jsme neproměnili. A pak přišla vlastně ta chyba dozadu při špatném zpracování a dali jsme vlastně Pardubicím vyrovnávací branku. Jsme jim věnovali a strašně jsem rád, jak na to kluci zareagovali i přes tu nepřízeň tady z hlavní tribuny fanoušků. Tak jsme našli rychlou odpověď a to bylo stěžejní pro to, aby jsme urvali ty tři body doma. No určitě, samozřejmě byly tam dobré přechody, ale místo toho, aby jsme se sklidnili na balóně a trošku si ten útok připravili, tak tam byla vidět ta psychika, prostě jak pracuje s hráčema, jo, ono je to pak složité s tím něco dělat, snažili jsme se je vytahovat nahoru, ale Pardubice začaly hrát jednoduše, šli vabank s nákopama, no, takže jsme se to tam snažili pokrývat. Ale tam určitě měly být pasáže, kde bychom to měli více pod kontrolou. 100%, protože my si to říkáme jako už delší dobu, i si to ukazujeme ty možnosti na videu a i o poločase vlastně jsme zmiňovali tu Jancovu akci, kdy to krásně vytáhl a směrem k jejich bráně v rychlosti a on má opravdu dělo v noze, tak jsem si říkal, že už to přijde, taky se s ním o tom bavím, ale říkal nám o poločase, že zase měl tu myšlenku nahrát, jo, takže zase jsme si to připomněli a Hrubas tentokrát to zvládl, už tam měl jednu střelu, kterou mu zblokovali ve skluzu a tahle mu tam zapadla, takže strašně důležitá branka. Určitě, protože pro tu psychiku hráčů na hřišti ta rychlá odpověď je strašně důležitá. Jo? Tam přijde po té vyrovnávací brance samozřejmě zase zklamání, protože to byla ojedinělá akce, pak tam myslím měli Pardubice ještě jednu příležitost, ale nic výrazného dalšího si tam nevytvořili, takže spíš prostě drželi balón, my jsme se na to pak těžko dostávali, tak ta branka byla taková uklidňující. No tak to je vždycky, ale je to pořád start, tam vidíte, že jsou týmy, my jsme tam byli myslím 4 týmy, co jsme měli 3 body, jo, nad náma to není daleko, prostě některé týmy ten začátek taky nemají ideální, jo, a my jsme sbírali teďka po bodu a strašně jsme si přáli to vítězství, protože 3 body to je strašně důležité v tom 3-bodovém systému a já jsem rád, že jsme to zvládli. No to rozhodně, ale samozřejmě tak, jak jsem říkal v Teplicích, jak velkou váhu bude mít, tak to se uvidí až na konci sezóny. No, jako bylo to pro mě překvapení, tak jsme si říkali, že třeba až po dnešním zápase by to jako mělo přijít asi, ale oni to udělali teď. Já se s Pavlem znám, studujeme spolu licenci, takže i jsem s ním hrál v Pardubicích. Na druhou stranu měl jenom jeden den s týmem, takže tam toho moc asi nešlo udělat, takže jsme se připravovali standardně, ale připravovali jsme hráče na to, že může přijít něco, co jsme neviděli. Já jsem čekal dvě varianty, samozřejmě oni dostali spoustu branek, takže ten trenér zareagoval a viděli jste, že pracovali v bloku, jo, hodně pohybliví a ono to opravdu není jednoduché, my nejsme Barcelona, to si lidi musí uvědomit, ale i tak jsme se tam párkrát dostali, dali jsme branku, měli jsme tam ty nebezpečné dvě hlavičky v prvním poločase a z toho prostě my musíme proměňovat, jo, ty šance, aby jsme se víc sklidnili na hřišti. No a pak ještě jsem připravoval kluky na druhou variantu, že můžou být odvážnější v napadání, že to může být agresivnější a tak dále, ale myslím, že to bylo tak, jak jsme se připravovali, jak jsme viděli na videu asi. Já bych chtěl ještě poděkovat Kotli, protože Kotel i v nepříznivé situaci na hřišti, tak ti byli jediní, kteří nás podporovali hodně, kteří byli slyšet, takže za to bych chtěl poděkovat a jen tak dál.